Takže ahoj a vítejte už u našeho 6. dílu The Hit Long Dark. Nicméně dnes teda budeme pokračovat. Jak si pamatujete, minule jsme skončili v té chatce, tady v této, ano. No a dnes bych se chtěl tady vydat, nebo ještě prozkoumám tu chatku, ale vydat se teda opět ven. A opět tady něco prozkoumat. Tady kouknu, tady jak vidím, nikde nic extra nemáme. Ale my bychom mohli ohřát, tady bychom mohli trochu snížit ten chlad. Tak já roztopím kamna, ne, tady bychom už jednou roztopili. My bychom se tu mohli, dámy a pánové, i trošku vyspat, protože ten spánek, pokud si dobře pamatuji, ten nám teda taky minule trošku chyběl, no takže uvidíme a snad to bude trošku lepší. Rozděláváme si oheň a půjdeme na to. Tak. Oheň máme už skoro rozdělané, jdeme se to asi trošku vyspat, protože si myslím, že už to bude určitě 100% potřeba. Tak, tady už na tu nádherně rychle ten chlad dolů, což si myslím, že je opět super. My jsme unavení jak svině. Takže my se tady na aspoň 8-9 hodin vyspíme, protože se doopravdy potřebujeme se nádherně vyspat. Hlavně nesmíme usnout do hnusné a buvijaké tmy. Povedlo se nám už přežít jeden den na 5 hodin, což si myslím, že je úplně super. Nicméně zdraví máme 29%, což je špatné. Únava nemáme hlad a máme obrovský hlad a obrovskou žízeň. To je hodně špatné. To je to, co máme teďka hodně špatné. Nicméně my si musíme určitě napít. Protože náš prvotní cíl a hodně najíst. Tak, my se tu najíme, co to je. My tu máme ještě dokonce nakládaný broskvet, takže používáme náš otvírák, který jsme minule použili u toho vlaku, což je super. Tak, a už to i konzumujeme. Tak, dáme panové. Už nemáme únavu, už nemáme, ještě máme trošku hlad. Tak ještě kouknu, ještě to tam ještě teda v té naší výbavičce je. Vepřová slazela mi mysli, tyčinka, čokoládovou tyčinku, tak by nám mohla, tady bychom se ještě mohli najíst. No a ještě si teda dáme to vepřové s fazolema, použijeme náš nádherný otvírák, no a budeme tedy nějak postupně dál pokračovat. Jsme na jezení, což si myslím, že je úplně super, ale ještě máme trošku žízeň, a už nemám čeho se napít. To už fakt tady nemám vůbec čeho se napít. A jak to máme? Podařilo se nám přežít jeden den, a když půjdu tady k té posteli. Odhadovaná spadla nějaká momentální kalorii, bonus hřejivosti. No, tady jsou bonusy hřejivosti, všechno zhruba 9 hodin, než začne svítat. Tak ty hodně v prdeli. Teď se v prdeli, dámy a pánové, já tady hovno vidím. Kurva, co jsme to zapálili. My jsme zapálili tu mrtku, jo. To je hodně zajímavé, a tak aspoň teďka něco vidíme. Takže my jsme opravdu viděli úplný hovno. Takže teďka aspoň můžeme do divočiny hnedka v noci se vrhnout, protože tady asi moc štěstí nenajdeme. Nicméně bylo mi tu v baráčku dobře. Nemáme hla, už se nám si myslím i trošku zdraví, snad třeba i zlepší. Nevím, mohlo by se nám trošku zlepšit, jako zdraví máme špatné. Ale jdeme tedy objevovat svět, taky je v noci. Kolik hodin už žijeme? Už žijeme jeden den, 5 hodin a 48 minut, což je super. No a teď nás čeká to nejhorší, a i do tmy, do divočiny, hnedka v noci. Nebudeme takový lůzry. Tak. Máme tu nádhernou noc, no a my se tady s tímto nádherným blikajícím sráčem vydáváme vzhůru objevovat svět. Ale tohle se mě kurva nelíbí, tohle světlo se mě kurva nelíbí. A já si vezmu radši tuhle mrtku, uchopím si a zapálíme si. A myslím si, že to by lepší světlo. Nicméně, tohle nám označuje, kde je chatka, což je super, no ale tohle nám teď hovno pomůže. Zdraví se nám nezvyšuje, to mě docela jako, že sere, já kouknu ještě na první pomoc. Nevím, jestli tu máme něco, čím se můžu, ale použijem dezinfekci, tak. Pořádně se dezinfikujeme. Léky proti bolesti použijeme, čím se nadopujeme, až je nám prostě líp.
Tak, antibiotika, no, všechno to použijem, dámy a pánové, až nám líp. Zafašujem se obvazem, až nám teplo. Tak, co tu máme ještě? Už nemůžeme nic použít jiného. Všechno vyplýtvalý. Kurva, tak mi neříkejte, že teďka nám se to zdraví trošku nezvýší. Musím říct, že mě to poměrně mrzelo. Tak, jdu správně. Kurva. To je nepříjemný. To, co teď slyším, je kurevsky nepříjemný. Že teď nás to roztrhá a my budeme v píči. Tady slyším samý čokry do píče. Doufám, že stihnu utíct. Já se radši ani nebudu otáčet, protože bych to zase nestihl. A já se budu muset, dámy a panové, asi... Je tam nějaký ten čokl nebo něco? Kurva, co to po nás běželo, by mě zajímalo. Ne, to bylo hodně špatný. Já jdu ještě teda radši na chvíli do nich, protože já se tady bojím. A nechci tady hnedka exnout. To by bylo potom vohovně tady exnout zase. Tak, já kouknu, jestli se teda ještě můžu vyspat. Aspoň na 4 hodiny se prostě vyspíme, protože to jinak nejde. Zhruba za 7, začne svítat. Za 6, no za 5. No, možná i za 4. No super, za 4 hodiny on začne svítat, což si myslím, že je super. Už žijeme nádherný jeden den, 10 hodin, za chvíli nám začne i svítat, což si myslím, že je úplně super. No ale musel jsem se ještě trochu prospat, protože nechci zase, jak jsem v prvním nebo v druhém díle, ve svítilný palivo, to si děláte prdel, ne? Tak my nemáme palivo rozsvítilný. Palivo rozsvítilný. Tak to tím nadopujte, ne? Prdeli. No tak jako to nejde naplnit? Ne, v píči, to je v píči, dámy a panové, to je extrémně v prdeli. Určitě jako, tak ani nevím jako, co bych tady teďka mohl použít, protože my máme akorát samý dřevo. Samý nějaký minimum žráda dokonce už, no a jako, co s tím teď? Já potřebuji doplnit svítilnu nemůžu doplnit. V palivu není svítilnu, mě zajímá, jak se to palivo doplňuje. Tak, my tu máme lahvička 0,45 litru, takže to máme ve třiště nějakého 3 čtvrtě litra, no tak aspoň něco. Ale jako nejde použít, dámy a pánové, to mě docela hodně štve. Úkony. My nemáme ani úkony, to je hodně v piči. Umístit spacipitel já nechci, protože za 4 hodiny nám začne svítat. No, kde je postel? Je tady nějaká postel? No, tak se tady ještě vyspíme na 3 hodiny. No, jenom na 3 hodiny, mapa, je fakt jenom na 3 hodiny se chci vyspat, protože jako ještě to třeba to ráno nějak dopřežiju. Třeba tady neusnu úplně do té hluboké tmy. Super, co se zbudil, dámy a pánové, to je super. Naše já se ještě vyspím na tu jednu dlouhou hodinu, protože jedna hodina spánku, tak by nám nemusela snad nic extrémního znamenat. No, zhruba za 15 hodin, super, co se zbudil. A už tam začíná konečně, tam dámy a pánové, začíná pomaličku světlo venku. Tak já už dokonce tady vidím i na schodiště, což je super. No já teda rychle chci zamířit ven, protože ven se už těším jako prase. No a uvidíme, jestli to teďka venku bude pro nás trošku lepší. Tak máme tu hlavní vchod, no teď už teda plným párem do divočiny. Tak, co to nás chce, že teda škoda, ale to nevadí. Dívu ještě bude dost. Takže to nám určitě nevadí, nicméně my teda se odchýlíme od tohoto kempu, nebo co to je, ústředního střediska a půjdeme někam dál. Jak jsem teda říkal, minule jsme byli tam jsme žádný štěstí nenašli. No. Tady máme ten náš posraný vlak, tak to štěstí zkusíme i tady, protože když jsme to nenašli tam, tak třeba něco zajímavého aspoň najdeme tady. Nicméně už prostě musíme ven. Ale ta žízeň je teda nepříjemná, ta žízeň je skurveně nepříjemná, ale budu potřebovat něco najít. Zdraví se nám sice asi o 3% zlepšilo, ale s tou žízní nevím. Jediná naše teďka velká problematika, jo, tam vidím toho čokla možná, který po nás v tu noc tam štěkal, což bylo teda hrůzný, ale přežili jsme to, což je si myslím úplně to nejhlavnější. No a já se tady teďka pomaličku budu pohybovat kolem toho vlaku tady, třeba tu najdu nějaký štěstí, nevím. Přál bych si to najít nějaké štěstí. A
koukneme se, tam máme nějakou horu, tam máme nějaký Mount Everest, nevím, co to tam máme. Tady máme ten vykolený vlak, ten, nevím, jestli to je ten stejný, ale asi nejspíš možná, jo. Vykolejení, no, tady jsme, kurva, tam je čokoláda piči, rychle, kurva, jsem děl, neviděl. Co ty zmetku. Oni jsou dva, ne, ty vole, ještě. Ještě mi řekni, že jsou to ročoklové. Já se z toho poseru. Až mě to nesere, až mě to ten čokol hlavně nesere. Protože... A rychle. Kurva, čoko, skurvenej, kurva do piče. Ah, zemlili jsme na následky ztráty krve a šoku po útoku vlka. No, máme tu další smrt, což je nepříjemné. Což je hodně nepříjemné. Teď jsme bohužel zase zde jich ex, nevím teda proč, jak se mě to zase povedlo. Nicméně, jako koukne, jestli se nám nemohla odemknout nějaká nová mapa. To je tady věc, která mě hodně sere. A nevím, jestli to je úplně tady v tom easy peasy módu, ale... Kouknu na to. Máme tu toto, ale taky nemůžu, to je prostě úplně na hovno. Tam nějaká nové, nevím, prostě na to i neodemíká. Ovládání zvuk, to je tady zničit, to přece nemůže mít přece rozdíly. Potržení, proběh normální, zapnu to, NLB gamepad, ale nepotřebu, nápověda ke klávesnici, ale tak to jako nevím. To samé to tu sere. Že příběh je, jelikož no tohle ještě v Early Access, tak to pořád nemá. Ale já kouknu ještě na zpátky na ten sandbox. A zkusím tady zastat tu střední toho cestovatele. Zase chlapa. Zase tajný jezero. No a uvidíme, kde nás to spawne. Ještě bych třeba dáme tomu poslední pokus. Protože jako podívat, jak se dají otevřít další mapy. Protože tady tu zimu už máme v několika desítkách minut už trošku prozkoumanou. A už bych chtěl trošku prozkoumat nějaký jiný, něco jiného. A hlavně jídle přežít, no. Tak. Tak, jak jsme na tom? Zhruba za 3 hodiny začne svítat. To je super. Zase jsme tady v tom posraném lese. Což taky vidím úplně náramně. Ještě největší prdele, že vidím úplně hovno. Takže to nám nechybí. U sebe nemáme samozřejmě nic, jo. Tak mám teda... Mám u sebe teda tady tuhle mrtku. Startová vodní elektrárna. Dámy a panové, mám po vás super věc. A to je to, že jsme u té vodní elektrárny, ve které jsme minule exli. To je super. To si myslím, že je úplně super. Takže já se do ní teďka určitě chci podívat. Možná já jsem zase zabije ten čokolá, ale myslím si, že za nahlédnutí lehké, jenom dvoumi prstíčky, když se tam podíváme, nenápadně, tak to stojí. Ale obávám se, že tu někdo bude. A ten někdo nás bude chtít zabít. Což bude nepříjemné. Ale já to tady už chci prozkoumat. A tady nikde nic není. Nálebo do pušky. Já tam čekám, až tady vyběhne ten čokolád, se nás zabije. Jak minule. Jestli si vzpomínáte, jak nás tady byl ten skurvený čokolád. Oh, co jsem to našel, nálebo pána, co jsem to našel. Chci to vidět. Bylo to nějaké oblečení? Ne, filosofický sweater. Wow, nepromokavá vesta. Tak to si mám vzít. Ne, obléct, super. Tak, my tu máme několik kartek, což teda jako nevím, co tady s nima budu všema dělat, ale jako, když už jsem tady, možná mě tady zase zabije ten skorvený čoko, tak už to je teda dřevěné zápalky, nice. Tak to tady teda prohledám. Když už jsme v té elektrárně, což je ta jedna z částí tady té naší zimní mapy, které jsem teda ještě nakonec nebyl. Tak se tady podívám. Jak jsme na tom s... No, za dlouho začne za 2 hodiny začne svítat. To je super. Ale mě potřeba, mi se hodila obyčejná... vezmu to, ty vole, nemám tam ten něco teďka hovna. Tak to můžu vzít. Tak tady už asi nic není. Je tu něco. Páčidlo. Aha, super. Máme páčidlo, dámy a pánovi, tu máme páčidlo. To jsem ještě nenašel, myslím, v téhle hře pořádně. Ne, tady si to je úplně nice.
a my to vypáčíme, kurva. A už to prohledávám, nevím, už to prohledávám, je to úplný píči. To je jaký úplný hovno. Tak, my prohledáváme další skřínky, kdyby se nám hodila nějaká puška, kurva. Nějaká pořádná puška, kterou bychom dělali pšiu a já byl bych po těch čoklech, vole, skurvených. Už jsme, dojemnili. Kurva. Já už slyším. Možná se divíte. Proč jsem takhle ticho? Já jsem si slyšel toho neskutečně skurveného čokla, který mi tady zase už začíná volat někde nervovat. Ale my tu máme naštěstí u sebe páčidlo, kterýmu doufám můžeme teda zabít jako nějak, nebo nějak ho znehodnotit toho sráče. A úkony, my tu máme úkony, dámy a panové, to mě zajímá ty úkony, které jako tady máme. Úkony. Zpracovat, nechci to zpracovat. Protože pokud to čokla tady uvidíme, tak ho ti můžeme mrzknout, jo. Základní náhradí, super. Nevím, co to je za základní náhradí. Ale určitě to něco je. A to se nám určitě bude hodit. No, co tu máme dál? Obyčejné rukavice. Další palivo rozsvítilný. Petrolejovou lampu. A máme tu opět další skrinku. Které už láhev s vodou. Super. Léky proti bolesti. Tenký vlněný svetr. Dáme pánové, tohle je plné, to je plné. Už máme 13 kg zaplněných hned ze začátku. Takže to je super. Protože ta elektrika tady jenom nefunguje. Ty pičo, tady to vypadá hrůzo strašně. Ale tam byl ten čokl, milé. Tady z těch dveří vyběhl ten skoro nečokl. Hořlavina. A tady já ještě pohledám tyhle skřínky. A už potom radši půjdu do piči, protože... Nebo spíš... Zkusím trošku... Pracovní obuv, rybářská výstroj. Láhev s vodou. Všechno tu zkusím nějak proběhnout. A když nic není, není. Jo, ještě tady jsme. Tady jsme minulé nebyli, dámy a pánové. Tady není čokl. To je ještě něco podivnějšího. Když to není ten skurvený čokl. Pracovní stůl, musím něco vyrábět. No, to seru radši teďka. Já ještě kouknu do šuplíku a prohledám to tady. Kurva, co je? Aha, ono už ona už nám dohasla ta mrtka. Aha. Ukopíme a zapálíme. Super, světlo. Dámy a pánové, máme super světlo zase. Máme kovové harampádi a nic jiného. Tak, co můžeme? Co můžeme vyrobit? Nic. Sami serečky, vole. Základní lůk, vole, ten si srďte do prdele. Nemůžeme tady nic vyrábět, to je prostě na piču. Hrot, ten mám taky hovnu. No, já jdu pohledat tady ty šuplík, protože tohle mě tady extrémně začalo zajímat, tady toto. Hašení. Ne, kurva, jsem to nechtěl uhlasit, ty vole. Já jsem debil. Se pouhlasil. Knižka nám je k piči. Nebo jakože, no i když není nám knižka v piči vlastně. Máme, kolik máme zaplněno. 17 kilo. To se ještě dá. Já si kouknu na čas, no ty vole, když zase přesahávám, tak oni sáme a pánové dnešní je extrémně další. Na to. Protože tohle mě tady teďka zajímá. My tu máme safe. A kurva, já nevím, jak se to otevírá. Nevíte? Ty, já to nějak protočím. No tak to asi nic. My tu sice máme safe, ale to nám nepomůže. Ale co jsme dostali tu knihu skurvenou? By mě jako zajímalo. Hlad nemáme, žízeň to nic nemáme, to jsme tady v cajku, ale mě zajímá ta skurvená kniha. Kniha, v tuto chvíli víc si můžeš zahodit do ohně, ale to si strčte do piči tu knihu. Tu tady nám teď piči, ale tady jsme dostali knihu, která nám je úplně k hovnu. Což nevím, což je mě teda líto, ale jako nedá se nic dělat, prostě. Hold se vždycky nedostává to, co bychom chtěli, že ano. Aspoň dřevěný zápalky.
aspoň lékárnička, na které možná něco najdeme. Tablety na čištění vody, ty vole, to je sraček. Jak vidím, tak to pomalu všechno tady. A tady byl ten čukl minule. Oh, on tu není, super. Ne, to je tam místo, kde jsme byli, ne ty vole. No jo. 100% tam místo, kde jsme už byli. Tudy jsme vešli, tam byl čokl minule. Ale v tom případě nám teď už zbývá akorát jedna místnost. A ta místnost, dámy a pánové, bude jednoznačná. A to bude jít sem dolů. A podívat se, co tu je zajímavého. Vůbec nevím, co mě tady čeká. Možná smrt. Možná určitě. Ale uvidíme. Máme tu vodní elektrárnu, vole. Ve které něco určitě najdeme. Ty vole, jsme v ní. Jsme v ní, dámy a pánové, jsme ve vodní elektrárně. Hoho. A co tu máme? Tak teď tady vidím sami kráviny. Nic zajímavého, tady něco je. Ty vole, kam můžou být tyhle dveře, by mě zajímalo, dámy a pánové, kam můžou být tyhle dveře. Ty vole, to je ještě níž. To je úplně zajímavý, to je extrémně zajímavý toto. Ty vole, tady bordel. No, jak to tak vypadá, tak tady bych to měl radši utnout, protože vidím, že tu vodní elektrárnu ještě budeme 100% v příštím videu z hry The Long Dark zkoumat, protože to mě extrémně zajímá. Takže další zkoumání vodní elektrárny si necháme na náš 7. díl z hry The Long Dark, takže doufám, že se nám dnešní video z začátku nudné, ale potom se nám to docela ozvláštnilo po té smrti a hned jsme se tady u vodní elektrárny líbilo, zanechte like. Nebo pokud ještě nemáte feedback, tak si mě můžete určitě přijat do videu a pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentářů. Nicméně, abych se vám rozloučil, my se uvidíme u Game Developer Tycoon a určitě u dalšího dílu ze hry The Long Dark. Mějte se pěkně a čau! To the world.